Dan gaan we nu naar Tsjechoslowakije. Nu de situatie daar is veranderd, proberen Tsjechen die waren uitgewezen naar hun land terug te keren. De zanger Jaroslav Hudka is één van hen. 11 jaar geleden werd hij Tsjechoslowakije uitgezet omdat de autoriteiten zijn teksten te kritisch vonden. En sindsdien woonde hij in Nederland. Wij filmden zijn terugkeer naar zijn vaderland. Lange ei, korte ei, heen en weer de boerderij. Spreek geen Engels, spreek geen Frans, hier spreken we het Nederlands. Požádáte zastupitelskou úřad, že určitě dostanete více. No jo, vím, že to už letenka bude 900 a může trvat týdny ještě. To oni mě tady chtěli hned vlastně, že mají 12 hodin mám být na filozofické fakultě. Říkám, nechci, abyste tady nějakým způsobem seděl na letišti nebo něco, je možnost teď odletět. Tam požádejte si ten zastupitelský úřad. No já bych ještě, kdyby byla nějaká možnost něco vyřešit, abych ještě rád počkal. Je možnost nevyřešíme, myslíte, že nevyřešíme nic. Skutečně my to ty turistický víza nevydáváme. Venku se křiče nějaký lidi a on říká tím, že nemám pozvání nebo jako takhle, takže že se musím vrátit do Evropy a požádat si na ambasádě pro nějaký českého víza a říkal mi, určitě ho dostanete, ale že tady byl takový trošku nervózní a říkal, že to nejde, takže já nevím, jestli vy můžete najít nějaký způsob, nějaký úřad přemluvit, aby mě pustili odsud. Hoe komt het dat hier buiten mensen jouw naam staan te schreeuwen? Ze kennen mij. Ik was 10 jaar lang was ik hier beroemd of bekend. En dan, omdat ik populair was, was ik gedwongen weg te gaan. Maar ik was weg, maar die liederen zijn hier gebleven. En zijn ook naar de jongere generatie gegaan. En daar gebleven. En dus vele van deze mensen kennen mij persoonlijk niet. Of hebben mij nooit gezien. Maar ze kennen wel de liederen. 99 is New York a Montreal. Je ve 12. Wat stond er op het briefje? Kunnen wij jou ergens helpen? Of kunnen wij jou helpen? Dat is de vraag. En wat heb jij gezegd? Druk. Maar dit komt niet goed, hè, dit? Wat komt niet? Jij komt er niet in, denk ik, op deze manier. Het lijkt zo, maar ja, wie weet. Ja, ongeveer. Ja, het is weer goed thuis te zijn. als het zou lukken, of als het lukt. Krásný je vzduch, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře, co je usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Co je nejpevnější,
větší víra. Ik neem even afscheid van jou. Ja, wir Ik kommen hoop nicht dat je- mehr. Ja. Wahrscheinlich ontmoeten wij in de stad of ergens anders. Of later. Sterkte. Dank je. Dank je. Fijn. Dag. Prosím vás, uvolněte tady pod tribunou, pod místem, kde mluvím, trochu prostor. Krásný je vzduch, krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře, co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora, co je nejpevnější, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Is dit echt thuiskomen? Dat is echt thuiskomen. En het is gelukt. Nou ja. Moet je nu nog denken aan de tijd dat je hier vast hebt gezeten, dat je hier uitgewezen bent? Of is dat weg nu? Ah ja, nu is het weg. Het is...